Dobrý den, já vás vítám na dnešním bloku expertů. Jak už všichni vidíte, dnes tu můžeme přivítat paní doktorku Bohdanu Stoklasovou, která působí již několik let v Národní knihovně a v současnosti se specializuje na Národní digitální knihovnu, kterou vám právě dnes přednášce představí a blíže se jí bude zabývat. Také opět dnes připomínám, že pokud nás někdo sleduje prostřednictvím streamingu a měl by dotazy, na které bude snaha tento týden skutečně odpovídat a zahájit tu diskuzi, tak ty dotazy prosím směřujte přes live blogging. A ještě než předám slovo, což už bude hned, tak vám rozešlu na obě strany letáčky, které právě se také zabývají Národní digitální knihovnou. Dobré odpoledne. Já jsem byla instruována, že je potřeba nechat čas na diskuzi, takže se budu snažit mluvit tak hodinku a nechám vám těch 25 minut na diskuzi, takže doufám, že se budete ptát. Téma dnešního odpoledne je Národní digitální knihovna. A já, jak vidím tady vaše rozsazení a tady ty dva panely, tak já budu asi občas ukazovat červeným světýlkem a bude to vidět jen tato strana, která je méně obsazená. Takže když vám to bude hodně vadit, tak si přesedněte a já se tady budu snažit spíš to okecat, než ukazovat, protože vidí jenom ta jedna strana, což je trošičku handicap. Tady vidíte obsah, co vás dneska odpoledne čeká, takže něco si řekneme o celkovém rámci projektu Národní digitální knihovna, o jeho cílech, pak o současném stavu a dalších perspektivách. Pak se podíváme na celý komplexní systém Národní digitální knihovny, abyste se trošičku seznámili s tím, co všechno to obnáší od digitalizace až přes dlouhodobé uchování a zpřístupnění. Pak na závěr samozřejmě bychom měli zdůraznit přínos pro uživatele a přínos pro knihovny. Čili rámec projektu Národní digitální knihovna. Projekt je financován ze strukturálních fondů Evropské unie. Je to integrovaný operační program. Projekt jsme podali v rámci výzvy 07, která se jmenuje elektronizace služeb veřejné správy. A tady máte taková číslička, že to je oblast podpory 1.1a, 1.1b a celé se to jmenuje rozvoj informační společnosti ve veřejné správě. Ten celý ten program veřejné správy nás dostal takhle trošičku jiného kontextu, než jsme zvyklí. Že my, když jsme začínali přemýšlet o projektu Národní digitální knihovna, tak jelikož jsme Národní knihovna, ještě tedy partnerem, potom tam mám tady dole na konci, je Moravská zemská knihovna v Brně, čili jsme obě knihovny s právem úplného povinného výtisku a řada dokumentů, které máme ve svých knihovnách, tak už se nám rozpadá. Třeba pro vaši představu, když jsme digitalizovali Národní listy, tak jsme dávali ten celek dohromady z několika institucí, už neexistuje jediná instituce, která by měla ten komplet. Čili pokud některé dokumenty nezdigitalizujeme teď nebo v blízké budoucnosti, tak ty dokumenty by se rozpadly. Čili samozřejmě, že to první, co my jsme měli na mysli jako paměťové instituce, jak ochránit národní kulturní dědictví a zpřístupnit je v té digitální podobě uživatelů. Ovšem, projekt jsme podávali v rámci Smart Administration, čili to je o něčem trošičku jiném, než kde jsme zvyklí se pohybovat. Vlastně cílem je samozřejmě vyrobit velkou množinu digitálních dat, ale dát ji k dispozici na portálu veřejné správy běžným občanům pro takovéto nejjednodušší vyhledávání, čili vytěžit z toho maximum faktografie a dát k dispozici široké veřejnosti. Čili v tomto kontextu se pohybujeme, takto jsme museli projekt napsat, zdůvodnit a veškeré činnosti kolem projektu probíhají v tomto kontextu.
Tady mám červeně zvýrazněný text a to bylo strašně důležité, protože když jsem integrovaný operační program připravoval, tak bylo velmi důležité do vyhlášení, abychom vůbec měli možnost se o peníze přihlásit, dostat formulace, které hovoří o digitalizaci, které hovoří o digitálních úložištích a které hovoří o knihovnách, protože jinak by samozřejmě nebylo vůbec možné se s projektem přihlásit, neměli bychom kam. Na dalším řádku vidíte rozpočet, je to zhruba 300 milionů korun, tedy plus minus, čehož 85% jde ze strukturálních fondů a 15% ze státního rozpočtu. Jak už jsem se zmiňovala, tak nositelem projektu je Národní knihovna a partnerem Moravská zemská knihovna. Hlavní cíle projektu jsou tři. Prvním cílem je digitalizace, druhým cílem je dlouhodobá ochrana a třetím cílem je zpřístupnění. Teď se podíváme na ty jednotlivé cíle podrobněji a pak ještě podrobněji. Asi tam máme některá schémata, která jsou takové velmi najemno kreslená, tak tam neuvidíte do detailů, čili tam já to budu komentovat a když se budete chtít podívat, tak samozřejmě prezentace bude k dispozici, tak je možné se na to podívat na počítači, asi to bude lepší. Čili cíl 1 je digitalizace významné části bohemikální produkce 19. až 21. století. Co to znamená? Jsou to knihy, které byly vydané na území České republiky, napsané v češtině nebo pojednávající o Česku. Celkem do roku 2019 bychom měli digitalizovat okolo 50 milionů stran, což je, když to přepočteme, záleží na tom, kolik stránek počítáme na svazek, ale je to plus minus 300 tisíc svazků. Těch 50 milionů stran se dělí na dvě části. Závazným ukazatelem projektu, který končí v roce 2014, je 26 milionů stran. A pak do toho roku 2019 je ještě povinná udržitelnost a tam tedy by to měla být další zhruba stejná část. Projekt se týká především novodobých fondů, je to tedy od toho 19. století do současnosti. Zejména, když toto řekneme třeba ve Spojených státech, tak tam se velmi diví, proč za novodobé fondy pokládáme 19. století, ale vzhledem k dlouhé historii našich fondů to skutečně tak je. Takže od 19. století do současnosti jsou novodobé fondy a historické fondy ty budeme dělat jenom velmi výběrově. Důvod je ten, který už jsem zmiňovala, že se pohybujeme v tom kontextu Smart Administration a tady má větší význam jen to, co lze využít na úrovni plného textu. Čili řada rukopisů má velmi silný faktografický potenciál, jsou tam zajímavé obrázky, tak tyto dokumenty samozřejmě zpřístupníme v podobě plných textů, ale tady to není tak jednoduché, protože tady se musí udělat překlady, ty překlady jsou několika jazyčné a není vůbec jednoduchá záležitost. Čili tady bude výběr opravdu toho nej. A tady bude zpřístupněn jak plný text, tak obrazová podoba. Druhým cílem je dlouhodobé uložení dokumentů ve spolehlivém digitálním úložišti. A to digitální úložiště by mělo poskytnout prostory pro bezpečné uložení dokumentů, které jsme digitalizovali až do dneška, který máme zhruba 10 milionů. Pro vaši představu, my již digitalizujeme od poloviny 90. let a Národní knihovna i Moravská zemská mají poměrně slušné know-how, ale bylo málo peněz. Čili ta digitalizace pokračuje velmi pomalu a od té poloviny 90. let jsme udělali těch plus minus 10 milionů strán. Když se podíváme na to, že do roku 2014 by to mělo být 26 milionů, a do roku 2019 celkem 50 milionů stránek, tak vidíte, že to je velký nárůst, to je velká šance pro české knihovny, jejich uživatele a pro veřejnost.
čili prostor pro bezpečné uložení toho, co jsme dosud digitalizovali, plus také archiv českého webu, protože k národnímu kulturnímu dědictví už patří nejenom klasické dokumenty, ale už dávno i web, takže Národní knihovna ve spolupráci s Moravskou zemskou knihovnou sklízejí a ukládají český web už od roku 2000. Čili toto je také velmi důležité zachytit, uložit, ochránit. A úložiště by mělo poskytnout prostor i pro bezpečné uložení digitálních dokumentů, které vytvoříme v rámci toho nového projektu a také v rámci projektu, který má Národní knihovna s Googlem, kde jsme uzavřeli smlouvu a v tomto projektu tam se budou digitalizovat historické fondy, dokumenty Slovanské knihovny a mělo by to být zhruba stejný objem jako u projektu Národní digitální knihovna. A poslední rovinou, posledních pořadí, ale nikoli nejméně významnou, je zpřístupnění digitálních dokumentů veřejnosti v jednotném uživatelsky výhodném rozhraní, které bude mít vysokou míru personalizace a z jednoho místa by měly být přístupné digitalizované dokumenty, placené online databáze, tak, aby se nemuselo chodit přes různá rozhraní. Jak vypadá současný stav? Harmonogram projektu je od roku 2010 do roku 2014. Samozřejmě my jsme zahájili přípravy na projektu mnohem dříve než v roce 2010, ale 2010 je oficiální zahájení projektu, kdy jsme dostali přidělené finanční prostředky. Příprava tedy probíhala už někdy od roku 2004, oficiálně od roku 2008. V současné době probíhají výběrová řízení, vybrali jsme manažera projektu, to je externí firma, a v současné době probíhá výběrové řízení na systémového integrátora, který by měl všechny ty celky, o kterých budu za chviličku mluvit, dodat, spojit, zprovoznit a servisovat. Čili takto vypadají perspektivy. V roce 2011 výběrová řízení, dodávky technologií a testy, tedy doufáme, protože projekt je zpožděn. Od roku 2012 by měl nastat poloprovoz. Tady bohužel ten projekt je už opožděn více než půl roku, protože tady byly velmi dlouhé schvalovací lhůty na všech ministerstvech, jak víme, byly volby, takže se měnili lidé, měnily se priority, takže vždycky trvalo o něco déle, takže tady půlroční zkus, ten půlroční zkus nás velmi trápí, protože pro vaši představu, když jsem mluvila o těch milionech digitalizovaných stránek, tak jsou to 10 000 stránek denně, čili každý den, o který se ten projekt spozdí, tak ztrácíme velký objem dokumentů a samozřejmě, protože ta hranice na konci roku 2014 je tvrdě vymezena, tak se nám zkracuje čas a hromadí se nám počet dokumentů k digitalizaci v těch jednotlivých dnech. Čili v roce 2014 projekt ukončen, v roce 2015 zpráva, 2015 až 2019 dlouhodobá udržitelnost a jak budeme pokračovat po roce 2019, to je zatím s otazníkem, že to bude velmi záviset na disponibilních financích. Teď tady vidíte obrázek a tady s tím budeme mít asi trošičku problémy, protože nemohu ukazovat na tu jednu stranu. Já to asi tedy přeběhnu. Tady, takže mluvila jsem o tom, že ten projekt má takové tři významné celky. Jedno je digitalizace, takže nebude jednoduché. Tady. Druhým blokem je dlouhodobá ochrana. Já pak se na ně podíváme detailněji, takže tam toho snad uvidíte o maličko víc a zpřístupnění. A samozřejmě, že tady je řada takových externích subsystémů, na kterých celý ten celek závisí, jako třeba knihovní katalogy, registr digitalizace, který by měl sloužit k tomu, aby se nedigitalizovaly dokumenty duplicitně a multiplicitně, aby instituce věděly, co už se kde dělalo. Takže já oběhnu. Čili
blok 1 digitalizace, blok 2 dlouhodobá ochrana a blok 3 přístupnění a tady okolo podíváte se na to asi na svých počítačích, jsou takové ty podpůrné modely, moduly. Prvním blokem je digitalizace a tady je důležité, že digitalizace, na kterou se podívám potom podrobněji, tak váže nějakým způsobem na knihovní katalogy, které máme v systému ALEF má jak Národní knihovna, tak Moravská zemská knihovna a dále na registr digitalizace a potom resolver, to je pro přidělování jednoznačných čísel. Takže tolik obecné schéma. Teď tady máme mnohem detailnější schéma, které už nepřečtete, ale řekneme si asi, jak celý ten proces digitalizace probíhá, abyste si to dovedli představit, protože málo kdo si dovede představit digitalizaci v celém komplexu, protože to většinou se vidí velmi jednoduše. Ale pokud máme spustit to, čemu my říkáme fabrika, kde budeme digitalizovat 10 000 stránek denně, ty 10 000 stránek denně, to jsou stovky knížek, jak v Národní knihovně, tak v Moravské zemské knihovně, tak tady ty jednotlivé kroky musí být velmi dobře ošetřeny, velmi dobře rozfázovány. Čili probíhá to tak, že samozřejmě dokument se musí vybrat ze skladu, proběhne jeho fyzická kontrola a ještě pak se proběhnou další nějaké přípravné operace a pak je potřeba zkontrolovat v systému ALEF, zda tam je záznam, samozřejmě, že před digitalizací musí mít dokument záznam v knihovním katalogu, pokud ho nemá, je potřeba záznam vytvořit a pak jsou zde takové další operace, jako vznik dílčí knihovny, to jsou takové dílčí operace, musí se dokument vypůjčit a pak se kontroluje duplicita s registrem digitalizace, ten slouží k tomu, to už jsem tady předeslala, aby se dokumenty nedigitalizovaly víckrát v jednotlivých knihovnách, protože neexistuje digitalizační program jenom v Národní knihovně. Sám integrovaný operační program má takovou páteřní linii, jedna, která, to jsou centrální projekty a sem spadá náš projekt Národní digitální knihovna, ale navazují na nás tzv. Krajská technologická centra, to jsou projekty krajské digitalizace a tady je potřeba zajistit, abychom se nedublovali, aby ty dokumenty nebyly digitalizované víckrát. Pak vlastně vzniká už taková dávka pro proces digitalizace a na základě charakteru dokumentu je nutné se rozhodnout, jakým způsobem budeme dokument skenovat, protože ne každý dokument je vhodný na robotický skener, protože budeme převážně používat robotické skenery, kde ti výrobci uvádějí, že robotické skenery digitalizují až několik tisíc stránek za hodinu, ono potom, když se na to podíváme v reálném životě, tak to není několik tisíc, to tak kolem té tisícovky, ale jsou to velmi, velmi výkonné stroje, ale ne, které by měly být šetrné k dokumentům, některé z nich pro historické dokumenty, to je takové vakuové přesávání a jsou opravdu velice šetrné, ale ne pro každý dokument se hodí tyto rychlé skenery. Čili je potřeba rozhodnout o tom, jestli se bude skenovat na těchto robotických skenerech, jestli se bude skenovat ručně, jestli budeme skenovat barevně, jestli tady bude šedá škála a tak dále a tak dále. Dále je potřeba zjistit jazyk dokumentu, protože naším cílem není jenom digitalizace, jenom obrázky, ale už jsem se zmiňovala o plných textech, čili bude tady probíhat OCR. Ne všechny dokumenty jsou v češtině, ne všechny dokumenty jsou úplně jednoduché. Čili i tady musí být nějaké třídění. Dále se musí rozhodnout o tom, jak budou vypadat vypisná metadata. Jestli popíšeme ten dokument jenom jako celek, nebo
jestli ten dokument nám stojí za to a máme síly na tom, abychom ho poslali, popsali třeba na úrovni kapitol, na úrovni článků, což je opět přidaná hodnota pro vyhledávání. Dále se dokumenty třídí fyzicky, vytvoří se denní dávka a dokumenty se předávají na pracoviště skenování. Tam už asi si dovedete představit, co probíhá za operace při skenování. To jsou takové ty základní operace, ale samozřejmě, že tady musí proběhnout další operace, které s tím souvisí. A jako různé ořezy, úpravy stránek a tak dále. A co je strašlivě důležité pro proces digitalizace, je, aby dokument byl doprovázen příslušnými metadaty. Protože jedna věc je zpracování obrazu a další věc je uložení takových metadat, aby bylo dobré, jak možné dokumenty potom posunout do dalších fází, aby bylo možné je dlouhodobě ochránit. Čili tady těch dokumentů, těch metadat je celá řada a v momentě, kdy je dokument naskenován, vypraven s příslušnými metadaty, upraven, tak přechází do další fáze. Čili toto je digitalizace, je to poměrně složitý proces a na ten složitý obrázek se asi podívejte na svých počítačích, protože tady z toho opravdu moc nepřečtete. Tady máte objemy, už jsem se o nich několikrát zmiňovala, čili do roku 2014 26 milionů stran, do roku 2019 dalších 24 milionů stran, znamená to asi 27 tisíc stránek denně, čili ztráta každého dne je pro nás velmi bolestná, ztráta každé hodiny je pro nás velmi bolestná, teď už jsou to měsíce, čili pro nás to znamená, že budeme muset otevřít další směnu proti tomu, co jsme plánovali a tím se nám samozřejmě navyšují finanční prostředky na lidskou práci. Tady vidíte, s jakými formáty budeme pracovat, čili bibliografické formáty, to je Mark XML a Mark 21. Popisná metadata MOS, Dublin Core, NETS, pak zde musí být nějaká administrativní a technická metadata. Tady opět vidíte, z čeho vycházíme, z jakých standardů. A obrazové soubory těch JPEG, JPEG 2000 a PDF a OCR, text a ALTO XML. Tady se již dostáváme do oblasti dlouhodobé archivace a toto je model OAIS, to je takový obecný model pro dlouhodobou archivaci, kde jsou takové základní složky, příjem dokumentů, pak nějaká administrace dokumentů, ochrana, plánování ochrany a zajištění přístupu. Na tom předcházejícím obrázku, tak tam je ten systém dlouhodobé ochrany, nebo ten model OAIS promítnut do toho, jak to bude vypadat v našem kontextu. Čili když si vzpomenete na to, co jsme se říkali o digitalizaci, takže tady v celém tom systému se hovoří o jednotlivých balíčcích. Čili výsledkem digitalizace je pro takzvaný Producer Submission Package, PSP zkrátka, a tento balíček se nám dostává do takzvaného pracovního prostoru neboli transformačního modulu. A ještě k té digitalizaci, tak tam bych se vrátila k tomu, že samozřejmě, že musíme nakoupit výkonné skenery. Ty výkonné skenery nejsou levné.
rádi bychom měli nějaké digitalizační workflow, které je už někde osvědčené a ověřilo, že propasíruje těch několik desítek tisíc stránek denně bez problémů, aby se nám dokumenty nehromadily někde na místě. Čili tady asi bychom chtěli nějaké profesionální řešení, můžeme říct, jaké teď se připravuje zadání pro soutěž, ale co je zcela jisté, že to, co vidíme tady, tady ten modul, takzvaný transformační modul, což není příliš čitelné, tak toto bude nutné nějakým způsobem vytvořit a naprogramovat, protože tady nemůžeme vycházet z toho, co je uděláno v zahraničí, to budou pro nás specifické věci, a tady probíhají následující činnosti. Je to kontrola konzistence, migrace a transformace. A opět tady z toho lezou takzvané balíčky a je to Submission Information Package a jeden je pro zpřístupnění a jeden vstupuje do systému dlouhodobé archivace. Čili transformační modul, ta vstupní data, metadata, která přijdou ze skenování od různých subjektů, to můžou být nejenom pracoviště Národní knihovny, Moravské zemské knihovny, ale různé externí subjekty, už jsem se zmiňovala o té krajské digitalizaci, ale samozřejmě my se budeme snažit, protože nemůžeme digitalizovat všechno, tak se budeme snažit jednat s vydavateli, poněvadž oni vlastně dneska to, co nám dávají na základě povinného výtisku, tak nám tady vzniká taková zvláštní situace, protože to, co se dneska tiskne, tak se vlastně připravuje už v elektronické podobě. A tady je taková paradoxní situace, že v momentě, kdy vydavatelé na základě povinného výtisku nám dávají papírový dokument, tak vlastně už nám vytvářejí kandidáta na digitalizaci. A znamená to, že my musíme jít v té digitalizaci jak dopředu, tak dozadu a je toho strašně moc, je to strašně náročné. Čili my se budeme snažit získat, pokud tyto dokumenty už v elektronické podobě existují, ty předlohy pro tisk, tak u těch nových dokumentů zejména se je budeme snažit získat a už nedigitalizovat. Čili ty subjekty, které nám budou dodávat dokumenty pro dlouhodobou archivaci, budou různé. Samozřejmě, že se musíme tady dohodnout na nějakých formátech, na nějakých pravidlech hry a kromě toho jediným vstupem nejsou jenom digitalizované dokumenty, je tady i ten archivovaný web a jsou zde dokumenty, které vznikají už jenom v elektronické podobě a nemají žádný tištěný ekvivalent. Čili ta paleta dokumentů vstupujících do systému je velmi pestrá. A tady máme další fázi, čili balíček vstupuje do systému dlouhodobé archivace a tam zase s tím probíhají nějaké operace a ty operace nejsou jednoduché, čili to je schéma. Toto je model OAIS, opět se k němu vracíme, z kterého vycházel ten obrázek. A teď si řekneme trošičku více o dlouhodobé archivaci. Čili o co my usilujeme? Chceme chránit digitální dokumenty a zatím jsme byli zvyklí ochraňovat převážně dokumenty analogové. Když se podíváte na systém ochrany analogových a digitálních dokumentů, tak ochrana digitálních dokumentů je mnohem těžší, oni jsou mnohem zranitelnější. Když si představíte klasické dokumenty, knížky nebo periodika, tak já už jsem si zmiňovala o tom, že některá ta periodika jsou ve velmi špatném stavu, knížky také, a je to zejména tam, kde ty dokumenty jsou vytištěny na tiskaném papíře a kde byly hodně využívány. Nejhorší je kombinace samozřejmě. Ale poněkud zjednodušeně můžeme říct, že pokud pro ty klasické dokumenty, pokud je máte v prostoru, kde je sucho, nejsou tam nějaké nepříznivé podmínky,
nevnikne vám tam voda, není tam požár, tak ty dokumenty v podstatě tam budete mít pořád. Když to u těch digitálních dokumentů, tam to je permanentní proces. Ono se to přirovnává k ochraně ohně, že musíte také nad ním neustále dít a když si nedáte pozor, tak ten ohň vám zasne. A u těch digitálních dokumentů je to opravdu velmi podobné. A za chvíličku si řekneme proč. Protože my potřebujeme ochraňovat nejenom fyzickou ochranu, nejenom bitstream, nejenom fyzickou stránku dokumentu, ale musí tady být i logická ochrana. To znamená nejenom, aby ty dokumenty někde byly, aby se nestratily, ale aby s nimi někdo byl schopen pracovat za 10, za 20, za 50, za 100 let. A to se dostáváme do oblasti, která opravdu je velmi složitá, velmi náročná, velmi drahá a velmi podceňovaná, protože málo kdo si uvědomuje, jak komplexní a jak složitá je to oblast. A málo kdo si uvědomuje, jaká tady jsou rizika, pokud se o ty digitální dokumenty řádně nepostaráme. Takže já už jsem se zmiňovala o tom transformačním modu, kde vstupuje balíček PSP a vytváří se balíček SIP. Čili ta příchozí data a metadata se tady převádějí do nějakého vnitřního formátu toho LTP systému, zkrátka LTP je Long Term Preservation, dlouhodobá ochrana, a do systému zpřístupnění. Čili ti různí dodavatelé, které jsem tady tak trošičku jmenovala, ale ne samozřejmě v úplnosti, tak mají různá workflows, mají různé standardy, čili je potřeba na tom rozhraní se dohodnout na něčem rozumném, abychom byli schopni dokumenty ochránit i zpřístupnit. A čili na tom úseku transformace se kontroluje komplexnost, kvalita, struktura a tak dále. Pak je druhá vstupní fáze, kde se vytváří tzv. Archivní balíček, ten má zkrátku AIP. A tady probíhá zase řada dalších procesů. Jednak se identifikuje, o který formát se jedná, nebo o které formáty se jedná. Formáty se validují, dále se obohacují metadaty. Oni už některými metadaty přijdou, ale tady se dále obohacují metadaty pro dlouhodobé uchování. A probíhá tady normalizace, případně migrace do preferovaných formátů. Ta migrace, o té se mluví vlastně ve dvou rovinách. Jednak je to ta migrace na začátku, že třeba vy to dostanete ve formátu, který nechcete, takže to je jedna rovina migrace. A pak další rovina migrace je v souvislosti s tím, že formáty prostě nám stárnou. Vlastně ne tak dlouhé, nemusíme chodit tak daleko do historie, asi každý si dovede představit, že na svém počítači teď velmi těžko byste četli velké diskety, malé diskety, to jsou ta fyzická média. Ale už asi poměrně těžko byste pracovali s dokumentem v T602 nebo v WebPerfectu. Čili je potřeba zajistit to, že jak formáty stárnou, tak dojde k migraci na nějaký jiný formát. Ještě složitější, pokud chcete zachovat prostředí, ve kterém se s těmi dokumenty pracovalo, tak ještě složitější rovinou dlouhodobé ochrany je emulace. A tady je důležité využívání služeb třetích stran, protože tady existují různé nástroje, registry formátů, validátory formátů, máte je tady vyjmenovaný. A je potřeba také monitorovat pohyb dat a reagovat, pokud se s nimi něco děje. Archivní modul, ten tvoří jádro celého systému dlouhodobé ochrany. Tam se ukládají archivní balíčky a základem samozřejmě nějaké fyzické úložiště, čili ta vlastní technologie uchovávání digitálních dokumentů. A pak ale tady nad tím musí být komplexní data, metadata a management. A ten administrativní modul také musí mít nějaké administrativní rozhraní, aby se s ním dalo pracovat. Když jsem se zmínila trošičku o tom plánování ochrany v souvislosti se stárnutím formátů, čili tady využíváme metadata, která u těch jednotlivých dokumentů máme,
a musíme sledovat, jestli tady nám hrozí nějaké riziko zastarávání formátů a převést formáty na něco jiného. A musí tady probíhat permanentní proces sledování. Pak součástí celého toho celku je ještě administrace a monitoring, protože samozřejmě ty dokumenty je třeba sledovat, jak probíhá jejich životní cyklus a je třeba sledovat, monitorovat všechny akce, které tady proběhly, co s těmi dokumenty kdo dělal, kde došlo k nějakému zásahu. A je potřeba velmi pečlivě nastavovat, kdo do toho systému může. Protože my třeba nepředpokládáme, tady jsou různé roviny, dlouho to diskutoval, ale nepředpokládáme, že by každý mohl sahat do toho systému dlouhodobé ochrany, když pro některé věci by to bylo jednodušší. Ale když si představíte, že jste z některých našich systémů, jako třeba asi zvyklí pracovat s Kramériem nebo s Manuskriptoriem, že byste chtěli dokument v uživatelské kvalitě, ten dostanete rovnou. Že ty budou jinde, ty uživatelské kvality, dokumenty, ty nebudou v dlouhodobém úložišti, ale pokud byste chtěli nějakou tiskovou kvalitu, tak už je potřeba sáhnout do úložiště a tam už to nebude operace na chviličku, protože tady to bude muset udělat nějaký pověřený administrátor, takže tam to bude velkou práva. Že ne každý může do úložiště sáhat, to stejně jako ne každý může vstoupit do konzervačních fondů, pokud se jedná o fyzické fondy knihovny. Další rovinou je přístup. A tady už jsem trošku načala, že ten LTP systém je long-term preservation systém, čili je to systém pro dlouhodobou ochranu. Uživatelské kopie budou mimo systém, a pro uživatele se vytváří takové balíčky na základě požadavků různých verzí. A samozřejmě kontrola přístupu administrátorů, tady budou různé skupiny, různá práva, různá oprávnění a musí zde být propojení na autentikační nástroje Národní knihovny a Moravské zemské knihovny. Dalším blokem, dalším z těch klíčových bloků je blok pro centrální přístup. A tady asi jste zvyklí pracovat s některými našimi nástroji, ať už jsou to jednotlivé digitální knihovny, jako Kramerius, Manuskriptorium a Archiv. Jak asi víte, tak tyto systémy máme zastřešené takovým ne asi úplně dokonalým způsobem, to není vlivem toho nástroje, kterým to přestřešujeme, ale protože pro to propojení je ještě potřeba něco dotáhnout na straně těch jednotlivých subsystémů. Čili nyní je máme přestřešené jednotnou informační branou, kde v jednotné informační bráně také můžete najít z jednoho místa z katalogy s digitálními knihovnami, a s dalšími zdroji, nejenom tedy českými, ale i zahraničními, tak také tam můžete najít plné texty předplacených periody. Samozřejmě, že do těch placených dokumentů se může dostat jenom ten, kdo je uživatelem příslušné knihovny, čili tady je velice důležitá autorizace, autentikace a asi víte, že když se hlásíte jako uživatel knihovny a uživatel univerzity, tak podle toho, co má kdo předplacené, tak se vám v těchto integrovaných portálech nabídnou trochu jiné zdroje. Čili dalším cílem je centrální přístup, protože chtěli bychom to, co zdigitalizujeme, zpřístupnit v nějakém jednotném rozhraní. Ale tady u toho zpřístupnění tak je to velmi složitá problematika, protože se to netýká jenom našeho knihovnického světa nebo toho blízkého okolního světa, ale pokud chceme integrovat úplně všechno, tak to znamená i ty zdroje, které dostáváme od různých a budeme stále více dostávat od různých externích dodavatelů. Že je to složitá hra ze standardy, složitá hra s formáty, složitá hra s daty, protože
dnes panuje taková představa, že pokud pro ten centrální přístup si zakoupíme nebo vyvineme nějaký úžasný nástroj, takže budeme mít vystaráno, ale ono to tak není, protože tady se nám čím dokonalejší bude mít nástroj, tím víc se nám vymstí to, co jsme zanedbali v aplikaci standardů. Já tady uvedu takový příklad, protože když si představíte nějaké více svazkové dílo, tak v jedné knihovně popíší tento dokument na úrovni jednoho svazku, někde ho popíší na úrovni celku, někde ho popíší na úrovni edice a vznikne z toho příšerný zmatek. Příšerný zmatek pro uživatele, aby to dostalo nějaké rozumné podobě. Velké problémy nám vznikají při identifikaci těch dokumentů a při rozlišování toho, co kdo už digitalizoval nebo hodlá digitalizovat, protože na úrovni registru digitalizace toho ašení je velice složité. Čili všechno, co jsme zanedbali ve standardech a samozřejmě, že jsme nemohli dohlédnout v době, kdy na počátku 90. let se vytvářely standardy, vytvářely se systémy, které si některé svým způsobem zjednodušily život, jaké ovoce sklidíme za nějakých 10, 15, 20 let, ale dnes to tady máme. Čili centrální přístup by měl zastřešit stávající aplikace, nové aplikace, to rozhraní by mělo být jediné, to je samozřejmě důležité, mělo by být jednoduché a snadno nastavitelné pro uživatele. A nejenom tedy pro uživatele, ale mělo by být jednoduché i na správu. Teď se dostáváme do oblasti infrastruktury, kde ten systém Národní digitální knihovna bude sídlit, čili bude sídlit v Národní knihovně, některé jeho části budou v Klementýnu, některé v Hostivaři a něco budeme mít v Moravské zemské knihovně v Brně. Čili historický areál Klementýna, dostavba depozitáře v Hostivaři a Moravská zemská. Tady vidíte objemy dat na jedné straně té, ta master kopie, která je větší a uživatelské kopie, které jsou menší. Čili ty objemy dat jsou poměrně značné, samozřejmě, když se porovnáme s institucemi, které digitalizují zvuk nebo nějaké filmy, tak jsou ty objemy poměrně malé. Tady vidíte, co bude v jednotlivých lokalitách, čili Klementýnu. Budou samozřejmě ty jednotlivé aplikace pro uživatele, plus ta střešní aplikace a bude tady nějaké zálohování. Hostivaři, to je ta Praha 15, tam bude vybudováno velké digitalizační centrum. Tady tedy ten projekt nám klouže v čase, ale dostavba Hostivaře nám také klouže v čase, takže uvidíme, jak se nám to potká, ale vypadá to, že budeme muset tu digitalizaci zahájit v nějakých provizorních prostorách, což není legrace, protože třeba ty obrovské skenery se pak budou muset těchovat střechou asi nějakým složitým způsobem, jsou velmi obří a jen tak všude neprojdou. Dále zde bude sídlit systém dlouhodobé ochrany a samozřejmě tady aplikace zde budou uloženy a opět zálohování. A v Brně tady bude digitalizace, Brno má svou aplikaci Krameria a opět zálohování, čili tři lokality a takto to bude rozděleno. Teď, jaký bude mít projekt přínos pro uživatele? Už jsme tady několikrát mluvili o tom, že objem bude 50 milionů digitalizovaných stran a bude tady dlouhodobá dostupnost digitálních dat a jedná se nejenom o tedy to, co zdigitalizujeme, ale i o to, co nyní už začínáme to řešit.
a to je shromažďování dokumentů, které vznikají jenom v digitální podobě, kterých je stále více a více. A teď není to úplně jednoduchá záležitost, protože samozřejmě, jak ekonomická situace není růžová, tak všechny knihovny redukovaly, musí redukovat finanční prostředky, to znamená redukce zaměstnanců. Počet klasických dokumentů nám v žádném případě neklesá, teda oni od srovnání s dobou totalitní nám mohutně klesly náklady, ale neklesl nám počet titulů, které musíme propasírovat linkami zpracování. A protože třeba není tomu tak dávno, tak Národní knihovnou procházelo asi 7000 vydaných titulů ročně, dneska to je přes 20 000 titulů, čili to je velký rozdíl a je jedno, pro nás je jedno, jaký to máme náklad, že my dostaneme dva povinné výtisky, čili musíme vytvořit záznam pro všechno a s těmi povinnými výtisky nějakým způsobem fyzicky také nakládat. Čili tady se moc ušetřit nedá, elektronických dokumentů je více a více, jsou to vlastně nové kapacity a že bychom na to dostali nějaké nové kapacity nebo nějaké nové lidi, tak to v žádném případě ne. Čili není to jednoduchá záležitost, je to oblast velmi zajímavá, protože začíná být opravdu, je to věc, která je v plenkách přes vydavateli těch elektronických zdrojů. Jednáme, zatím to bude v první fázi na bázi dobrovolnosti, pak asi musíme usilovat o změnu legislativy, protože zatímco u monografických dokumentů, vydávaných těch one digital dokumentů, s tím legislativa počítá, ale chybí jenom prováděcí vyhláška, tak u periodik s tím nepočítá vůbec. Čili tady nám uniká velká část kulturního dědictví a je potřeba s tím něco dělat, protože to kulturní dědictví daleka nejsou jenom analogové dokumenty. A samozřejmě to kulturní dědictví v té digitální podobě uniká nenávratně. Protože tak, dejme tomu, když nám ty dokumenty elektronické, když nám je někdo dá, tak můžou někdy čekat nějaké frontě, ale když tam je nedá, tak znovu už se neobjeví. Čili není možné dohledávat, kde je potřeba u těch analogových dokumentů. Dalším přínosem pro uživatele je vyhledávání v plných textech, což je jistě úžasné. Uživatelé by chtěli všechno ze svého stolu domova, není to možné, není to možné kvůli legislativě a není to jenom naše specifikum. Ono ani v tom mezinárodním kontextu, kde se dříve hovořilo v těch severských zemích nebo v Nizozemsku, jak všichni budou mít všechno zadarmo, nebudou. Teď se hovoří o tom, že všichni budou mít všechno za rozumnou cenu, takže takový velmi asi rozumný je teďka nizozemský model, kde oni počítají s tím, že část zaplatí, protože vlastně autorská práva je nějakým způsobem potřeba ošetřit, čili částečně to může zaplatit stát, částečně to můžou zaplatit uživatelé a když těch uživatelů je hodně, to znamená uživatelé nejenom nějakých těch vědeckých knihoven, ale i městských knihoven, takže vlastně, když si představíte, že ten registrovaný uživatel, to není registrovaný uživatel, který přijde do té, které knihovny, ale registrovaný uživatel kterékoliv české knihovny by měl za nějaký rozumný peníz, že se průkazka do knihovny, že nebude stát X, ale bude stát Y, ale ne řádově, ale kdyby těch lidí bylo hodně, tak se to asi dá nějakým způsobem vypořádat. Čili tady modely se hledají, probíhají různá jednání a samozřejmě, že se to velice těžko vysvětluje uživatelům. My máme zatím zkušenosti z web archivu, kde lidé se domnívají, že to, co je na webu, tak prostě to je volně, ale ten naštěstí ten projekt se jmenuje web archiv, tak se dá trošku vysvětlit, že to je archivní režim, ale prostě my ty dokumenty, my je stáhneme z webu, zaarchivujeme je, a pak uživatel má podle zákona přístup v místě samém té instituci, čili musí přijít k nám do knihovny a tam si ty dokumenty studovat. My samozřejmě máme uzavřeno už několik tisíc dobrovolných smluv s vydavateli na webu a ti nám to umožní zpřístupňovat volně, ale pokud toto nemáme, tak to nelze. Čili opravdu legislativa nám to zpřístupnění velmi blokuje.
blokuje nám i to vyhledávání v plných textech, respektive zpřístupnění těch plných textů. Volné dokumenty, ty samozřejmě lze získat volně a spousta těch dokumentů, které my budeme digitalizovat, ty jsou to významní autoři celé edice, tak jsou to věci, které dneska jsou volné, takže to bez pochyby bude velký přínos. O autorském zákonu, o zpřístupnění, zda v místě samém nebo v síti knihoven, ono spíš teďka ta jednání to vypadá na to, že to v místě samém, že to je málo, protože když si představíte ten velký digitalizační projekt, tak pro vás, co jste teď v Brně, by to bylo fajn, když si půjdete do Moravské, pro ty, co jsou dál, tak už je to horší, čili budeme se snažit pro to, aby tady bylo to zpřístupnění v síti českých knihoven, ale jak už jsem říkal, bude to něco stát, nebude to jednoduchá cesta. Tady vidíte nějaké ukázky, to jsou tedy ty novodobé fondy, ale vidíte, že tam jsou velmi zajímavé věci nejrůznějšího druhu. Tohle už tedy digitalizováno bylo, to je z Krameria, to už tam můžete najít. Takže a měli jsme teď už projekt z norských fondů, kde se ty věci digitalizovaly na úrovni plných textů, takže dělali jsme OCR-ko, takže tam si můžete i prohledávat tyto velmi zajímavé věci. Zmínila jsem se na začátku o historických fondech a sice některé rukopisy, tam jsou velmi pěkné obrázky, někdy velmi překvapivé. Jste tady ostatně mladší ročníky, mladší generace, tak nevím, jak vy, když jste se učili třeba dějepise o Janu Husovi, jak vám byl prezentován. Myslím, když jste chodili do školy, tak bylo manuskriptorium, tak už vám ho mohli prezentovat tak, jak vypadá. Ale když jsem chodila do školy, tak nám ho vždycky ukazovali, že byl takový vysoký, štíhlej a tyhle. Když se podíváte do kroniky Kostnického koncilu, což to taky je digitalizováno, tak on byl malý, kulatý plešat, velké překvapení. Takže i takové to reálie se lze v těch rukopisech dohledat. A budeme zpřístupňovat nejenom tedy obrázky, ale i plné texty, kde tady vidíte takovou malou ukázku, čili tam je latina, pak tam jsou nějaké překlady, pak tam je nějaká stará čeština, ale bude tam i nová čeština prohledatelná rozumným způsobem. Když se blížím ke konci, já bych vám nechala čas na diskuzi, takže jaký bude přínos pro knihovny? Přínos pro knihovny bude určitě velký, protože už teď pociťujeme ten tlak, že je potřeba se velmi věnovat standardům, je potřeba mít jednotnou metodiku pro digitalizaci a tady máme trošičku problém, že třeba ty krajské projekty digitalizační možná poběží rychleji než Národní digitální knihovna a ono se velmi těžko dávají nějaké rady, když máte jenom teoretické zkušenosti, když nemáte zkušenosti s tou masovou digitalizací, s těmi velkými skenery, nemáme zkušenosti s nějakým profesionálním workflow, takže tady nás někteří možná trošičku předběhnou, ale určitě standard je metodika pro digitalizaci, koordinace, registrace, digitalizace u nás, tak toto je etapa, kde teď narážíme na velké hlavně kapacitní problémy, protože jak jsme začali dělat pořádek v tom, aby mohly být dokumenty řádně registrovány, tak jsme zjistili právě ty věci, o kterých jsem říkala, že někdo popisuje ty dokumenty jako svazek, někdo píše jako vícesvazkové dílo, někdo pod edicí a když každý vlastně do toho leze z jiného konce, tak dá z tomu nějaké jednoznačné číslo a identifikovat, že tenhle ten dokument je právě tenhle ten dokument, co už přede mnou někdo digitalizoval, je strašně těžké. Důležité jsou určitě standardy a metodika pro dlouhodobou ochranu. A toto je oblast složitá, oblast neprobádaná, a ta dlouhodobá ochrana je to oblast drahá, takže asi bude muset být soustředěna do několika míst, kde probíhají jednání o tom, co bude uloženo v tom centrálním digitálním úložišti,
protože v rámci projektu ono bylo dimenzováno nějakým způsobem a kdybychom ho tam chtěli ukládat výsledky třeba si krajských digitalizací, tak zase to centrální úložiště už by muselo být dražší. Na druhou stranu samozřejmě, že je potřeba ochránit veškeré digitalizované kulturní dědictví, ne veškeré kulturní dědictví, ale to jeho jádro, čili tady budou ještě probíhat nějaká jednání bezesporu. Mělo by tady vzniknout nějaké vzorové centrální zpřístupnění, které pak i ty zkušenosti budou určitě dobrým vkladem pro jeden z cílů strategie rozvoje českých knihoven do roku 2014, kde je, že by měl být takový jednotný front end, do kterého budou, přes který budou vstupovat všechny knihovny a každá knihovna bude takovým tím velmi dobře působícím vstupem do celého systému. Samozřejmě, že jak v Praze, tak v Brně máme týmy, které řeší projekt Národní digitální knihovna. Pro vaši představu, ten tým má dneska asi 30 lidí, jsou tady pracovní skupiny, které se dělí do těch jednotlivých kategorií, tak jak jsem tady popisoval ty různé subsystémy, čili pracovní skupina pro digitalizaci, pak je tady pracovní skupina pro IT. Samozřejmě, že všechno musí mít nějaký IT základ, o tom jsem se tady příliš nezměňovala, ale jsou to spíš obecnější věci, ne specifické věci a také to není tak úplně moje parketa, takže vám bych vás, jestli budete mít dotazy, tam vás asi přesměruju. A čili tak jsem říkala pracovní skupinu pro digitalizaci, pro dlouhodobé zpřístupnění, pro IT a pro přístupnění pro koncové uživatele. Ty pracovní skupiny existují jak v Praze, tak v Brně, svoji činnost koordinují, čili je tady opravdu takový ten tým, jak mám v uvozovkách těch poradců, ale ono to snad ani už uvozovka není pro ty knihovny a další paměťové instituce, které by chtěly zahájit digitalizaci, dlouhodobou ochranu a zabývat se s přístupněním. Určitě velkým přínosem bude možnost vidět komplexní systém digitalizace dlouhodobého ochrany a zpřístupnění někde tady v místě. Protože my, když jsme začali projekt připravovat, tak jsme měli velké štěstí, že jsme mohli obě instituce, které jsou v této oblasti nebo v těchto oblastech nejpokročilejší. A až při tom ohledání na místě si člověk uvědomí, jak složitá, jak komplexní je ta problematika, jak všechno na sebe musí navazovat. Čili teorie je jedna věc, ono si můžete ledacos přečíst, ale když to pak vidíte v praxi, tak je to o něčem úplně jiné. Čili určitě bude strašně důležité, že něco takového bude k vidění celý ten komplex v Praze a jeho podstatná část v Brně. A teď ještě se rýsuje zatím tady u nás velmi zvolna, ale spíše v zahraničí, že vydavatelé, když někde existuje spolehlivé úložiště, tak jsou ochotní více komunikovat a předávat dokumenty do národních knihoven. I tam, kde se snaží nějak uniknout, ona to je taková paralela s tím, co se stalo v roce 2002, když byly původně u klasických dokumentů, tak oni vydavatelé se příliš neženou někteří do toho, aby nám dávali povinný výtisk. Ale pak ta povodeň maličko pomohla v tom, že některým uplavali dokumenty a pak zjistili, že je strašně fajn je mít aspoň někde, aspoň v té národní knihovně. Takže ta disciplína se ne dramaticky, ale lehce se zvedla a takové to, já nevím, jestli lze hovořit o štěstí, ale v těch zemích, kde ano, národní knihovny měly to štěstí, že vydavatelé elektronických zdrojů přišli o své digitální dokumenty a to takže nevrátně. To už nevrátíte, nám se to stalo tedy bohužel, když jsme neměli dostatečně dimenzované úložiště, tak se nám to stalo s web archivem, přišli opakovaně o data, jen čas jsme zrekonstruovali a ono, když ten web, když ho sklidíte znovu za čtvrt roku nebo za půl roku, tak už je jiný web, čili je to opravdu ztráta nevratná. A tam, kde vydavatelé přišli v zahraničí, tedy o svá data, tak jsou více ochotní dávat své dokumenty a dávat i takové ty předlohy pro tisk, což zase je u nás naděje pro lepší sdílenou katalogizaci, poněvadž
je pravda, že i když bychom v Národní knihovně a v Moravské zemské zkatalogizovali ten dokument ještě týden, kdy přijde do knihovny, což se nám samozřejmě nikdy nepovede, to jsou velké knihovny se složitými zpracovatelskými procesy, ale vždycky budeme mnohem pomalejší, než když čekáme na povinný výtisk, kdyby nám to vydavatel dodá, máme tam nějakou lhůtu, pak je nějaká penalizace a tak dále, možnost dát ho k soudu. Kde jsme to využili, ale ten povinný výtisk není ideálním nástrojem na to, jak rychle dostat záznamy do knihy. O něčem jiném by to bylo, kdyby vydavatelé byli ochotni nám dát předlohu pro tisk, tak pak to máme ještě dřív ten dokument, než je na trhu, a pak jsme rychlejší a knihovny si dokumenty můžou stáhnout. Když si ty dokumenty koupí, tak si mohou stáhnout záznamy. Tak, to je všechno. Jak jste mě honila, tak jsem ještě zkoušela o 3 minuty dříve, než jsem chtěla, čili je prostor na dotazy. Tak já děkuji za pozornost.